Dlouho jste nás neslyšeli, pobřežní města. Slyšíte nás teď? Takže už se dohodli, už je ruka v rukávě. Sešlehnu ho Guiding Boldem. Jsme lidi. Máme důstojnost, na kterou se nesahá. Vybuchne a jenom se vysype do ulice. Běž mu po očích! Je už dost čekání, je už dost prozeb. Karo! Kdo je další? Ty? Odteď si bereme, co nám patří. Až tam doběhneme, tak běž napřed, nech mě tady. Budujeme nebe a jeho brány jsou na dosah.